Elisu, to jsi ty. Ahoj. Čau, Jacobe. Ahoj. Kam jdete? No, zrovna se chystáme do té kavárny. Do té? No, tak tam bych taky chtěla jít. Je to nově otevřené. Jdeme? Tak jdem. Dobře. Tady prej pracuje Kerry. Kerry? Vážně? No, to víš. Čau, holky. Ahoj, Kerry. Tak co, těšili jste si na dnešek? Proč? Protože jsem dneska otevřela kavárnu. My jsme to ani strašně jsme se těšili. To je a super. Jako vlogozní. Já mám stoleček, dám takhle dolů, aby tam sedl i Jacob. Tak, můžete sednout. Jo, ještě nahoře je jedno sedátko, ale to je spíš pro ty zamilovaný pár. A vy jste 3. No tak. No, tak si jdem sednout, teda no. Já už jdu. Tak, co byste si dali k sňatku? No tak, já asi ten jahodový džus. Dobře, a ty, Jacobe? No, já bych si dal asi tu šmoulovou piňakoládu. Dobře? A ty, Tamaro? No, já bych si dala asi malinový džus. Dobře, já vám to hned přinesu. Tak, tady to je. Tak, šmoulík piňakoláda, jahodový džus a malinový džus. Nechte si chutnat v naší skvělé nové otevřené kavárně. Hele, Vicky, pak je Jacobe. Nepotřeboval by si v téhle kavárně nějakého zaměstnance? Já jsem zaměstnanec. Jo, taky, ale nemůžu tady celou dobu posouvat sama. Ne? Pozvi si třeba nějaké králíčí kamarády. Ale ne, ty... Vicky? Ano, komu voláš? Králíčkovi Lolovi. Ne, Lolovi ne. Když se jmenuje LOL, tak tady bude zábava. LOL je takový retard. No to je. To je? To už je určitě ten LOL. Počkej, ty teda máš zvonek? No, v každém správném domě je zvonek, ne? A tady to je kavárna, Vicky, teda Kerry. A? Bože. Dále. To tady je, čau králíčko, Lole, tak pojď. A koho se ještě pozvala? No přece ještě Vicky. Pojď dál, Vicky. Tak, mám zaměstnance. Tak jo. Takže ty, králíčku, Lole, ty budeš kuchař. Dobře. Budeš se starat o všechny koky. A ty budeš se mnou rozdávat koktejly. Dobře. Tak, dobře, domluveno. Kuchař, kde tady? A ty jdi tamhle čekat na, nebo tádle čekat na zákazníky. A jak tady budu hlídat? Vicky, Ana, prosím tě, neodnesla bys si nám to, já to odnesu, ale Kerry, no? Musíš taky něco dát těm novým zákazníkům. Teda, zaměstnancům. No dobře, no. Jedu to odníst, jasně. Kerry? Co pak? Kde je kuchyně? Jo, tamhle, přesně tamhle ty dveře. Dobře.
Jo, kavárna, no, to je to kavárnu. Tak my radši půjdeme. Jo, ahoj Vicky, ahoj Lole, ahoj Kedy. Ale nechápu, proč odešli. To nechápe nikdo. Tak jo lidi, doufám, že se vám tady videjko líbilo. Jo, je asi nějak 6minutový, nebo 5, nevím teďka už. Za chvilku bude 6minutový. No, doufám, že to pro vás nebylo nějak dlouho a že se vám tady ten menší film, teda když už tak dlouhý, ale budu pojmenou to Lepus kavárna, nebudu to psát, tak je to 6. Jo, nebudu za to psát prostě nic, žádný film, no, tak prostě napíšu, jakože nás Lepus kavárna, ale je to takový menší filmík, tak jakože jste se nedivili, že to je 6 minut dlouhý. No a já se s vámi asi pro dnešek loučím k tady tomu filmíku a čauky kecky.